Dobrý večer. Pojďme se na chvilku nyní věnovat jedné aktuální kauze, která podle mého úplně jasně ukazuje neschopnost české vlády řešit problémy. A také jasně odhaluje slabiny českých bezpečnostních úřadů, které evidentně místo profesionálního řešení problému dávají přednost slávě novinářských reflektorů. Ano, dnes budu mluvit o kauze, která dostala jméno podle hlavního aktéra čínské společnosti Huawei. A pokud máte pocit, že kauza Huawei je pitomost, tak vás toho rovnou rychle vyvedu. Podle velmi vlivného amerického profesora Jeffreyho Sachse je to celé dost možná předvoj velkého globálního konfliktu. Ostatně Sachs, stejně jako řada jeho kolegů, upozorňují na to, že přesně takhle, na první pohled nevinně, začala první světová válka. Ale nebojte se, kromě politiky se budu věnovat i praktickým věcem. Prozradím vám třeba, jak dopadly výsledky jedné utajené americké studie za 500 000 000 korun. Ta zjišťovala, zda je pravda, že mobilní telefony mohou ohrožovat naše zdraví. Také vám řeknu, jak je to opravdu s bezpečností mobilních telefonů, protože okolo toho panuje řada mýtů a někdy až dětinských představ. Vzpomínám si třeba, jak dříve na obchodních schůzkách někteří podnikatelé vyndávali z mobilního telefonu spiklenecky baterky. Pamatujete si, to byly takové ty staré Nokia. Dneska z těch iPhoneů a chytrých telefonů se baterka vyndat nedá. A říkali, že tak případné špiony převezou, že ten signál je odposlouchávatelný, ale když v tom telefonu není ta baterka přítomná, že vás nikdo odposlouchávat nemůže. A dodnes se mi z paměti nevymazala jednání s bývalým ministrem dopravy a představitel věcí veřejných Vítem Bártu, který obvykle svolával schůzky do hotelové koupelny, protože byl přesvědčený, že ho odposlouchávají a pouštěl tam kohoutky, aby to jako přehlušilo a tak. A to jsme v té koupelně, prosím pěkně, řešili tak tajné věci, jako je volební kampaň a tak, který se dají normálně zjistit všude možně. A v neposlední řadě, jako právník vím, kolik kamarádů se na mě obracelo jenom proto, že se nedrželi upraveného mota známého Plzáková hesla zatloukat, zatloukat, zatloukat. Ono upravené heslo totiž zní mazat, mazat, mazat. Tady máme podobiznu pana doktora Plzáka s trošku upraveným jeho heslem. Mazat, mazat, mazat. Protože mimo jiné, nejvíce nevěr se právě jaksi provalí tím, že partner nebo partnerka si buď nedopatřením nebo vědomě přečtou partnerův mobilní telefon a zprávy tam. Jak jsem ale slíbil, pojďme začít politickou rovinou celého příběhu a také věcmi, které tady dosud nezazněly. Celá kauza Huawei nebo Huawei, jak se podle toho, jak to vyslovujete, to jméno té čínské firmy, totiž nezačala teď o Vánocích, ale už loni v lednu. Tehdy se totiž na mezinárodním veletrhu elektroniky CES poprvé objevila informace, že spolupráce mezi touhletou čínskou společností a americkým mobilním operátorem AT&T musela skončit z blíže nespecifikovaných politických důvodů. A protože obě společnosti, jak to AT&T, tak Huawei, jsou příliš velké na to, aby se taková událost jednoduše jako zametla pod koberec, tak média začala spekulovat. A spolu s médií se do toho zapletli i politici a šéfové 6 hlavních zpravodajských agentur ve Spojených státech. Proti Huawei vystoupil najednou šéf FBI Christopher Wray, nebo šéf CIA Mike Pompey, nebo třeba ředitel amerického národního zpravodajského úřadu Michael Rogers. Tady jsou podobizny těch bosů amerických tajných služeb a zpravodajských a výzvědných služeb. Zkrátka prostě samé velké americké šajby. V polovině srpna pak americký prezident Donald Trump podepsal zákon, který státním úředníkům zakazuje používat mobilní telefony značek Huawei a ZTE. Tady máme montáž prezidenta Trumpa s telefonem Huawei, který je červeně přeškrtnutý. A právě tento krok v podstatě odstartoval otevřenou čínsko-americkou obchodní válku. Aby taky ne. Kromě Huawei se totiž sankce dotkly i dalších čínských technologických společností. Suma sumárum, tehdejší sankce znamenaly pro čínské společnosti ztrátu zhruba 50 až 60 miliard dolarů.
což je fakt hrozně prachu i na čínský poměry. Takže žádný div, že to netrvalo dlouho a Číňané naznačili, že zvažují zákaz dovozu telefonů výrobce Apple, tedy těch oblíbených iPhoneů, které jsou americké. A mimo jiné tedy vyrábí se v Číně. To je takový ten paradox. A o tom, že Donald Trump nebral tuhletu výhrušku na lehkou váhu, svědčí nejlépe fakt, že ještě na jaře 2018 se potkal americký prezident se šéfem firmy Apple, Timem Cookem. Co si tihleti dva ve slavné oválné pracovně Bílého domu řekli, zůstalo tajemstvím. Ale soudit dle Cookova výrazu šéfa, ten Cook je šéf firmy Apple, to teda určitě nic příjemného nebylo. Takhle se tvářili. No. V průběhu celého loňského roku Donald Trump zvyšoval svůj tlak na Čínu. A aby taky ne. Právě s touhletou asijskou zemí má totiž Amerika, Spojené státy, výrazně negativní obchodní bilanci. To znamená, že dováží podstatně více, než vyváží do Číny. Tedy z Číny se prostě vyváží daleko více zboží, než tam americká velmoc jak si vyváží. A to není pro Trumpa moc dobrá zpráva, protože mimo jiné v té své předvolební kampani Make America Great Again, udělejme Ameriku skvělou znovu, tak v téhleté kampani Američanům sliboval, že to změní a svým šikmým palcem naznačoval, že je to na dobrý jako cestě. Tady máme Donalda Trumpa, jako že už je to zařízený. Ale nebylo. A víte co, pojďme se ještě jednou vrátit k známému profesorovi ekonomie z Kolumbijské univerzity Jeffrey Sachsovi. A Jeffrey Sachs je opravdu velké jméno. Je to opravdu ekonom světově uznávaný. Ten totiž ve svém vyjádření pro média doslova řekl toto, teď ho budu citovat. Obchodní konflikt americké administrativy prezidenta Donalda Trumpa s Čínou má jen málo co společného s negativní bilancí zahraničního obchodu Spojených států, s uzavřenými čínskými trhy a pro zahraniční společnosti nebo s údajnými čínskými snahami krást duševní vlastnictví. Jediným skutečným důvodem podle něj je snaha zpomalit růst čínské moci. To říkal Jeffrey Sachs, světově uznávaný ekonom. Současný vývoj přitom americkému profesorovi připomíná dobu předcházející první světové válce. Jeffrey Sachsovi. Spojené státy se teď přichovají podobně jako tehdejší evropské mocnosti a svou snahou udržet si dominanci nad Pekingem vedou svět blíže a blíže k pohromě. A Huawei je jedna z nejdůležitějších čínských technologických společností. Logicky se tedy nabízí jako jeden z hlavních cílů Trumpovy administrativy ve snaze zpomalit nebo zastavit čínský vstup do těch strategických technologických oblastí. Motivace Washingtonu, tedy americké administrativy, v téhleté válce je zčásti komerční, když se samozřejmě pokouší chránit a upřednostňovat domácí společnosti a zčásti geopolitická. To tvrdí tenhle ten americký akademik, profesor Jeffrey Sachs. A přesně v tomto kontextu je podle mého třeba se na celý problém dívat. Mimo jiné, víte, co je zajímavé? Američané sice tvrdí, že zařízení společnosti Huawei představují bezpečnostní riziko vzhledem k možnosti umístění hardwareových i softwarových jako sledovacích nástrojů v jejich zařízeních pro rychlé mobilní sítě, včetně té nejnovější technologie 5G. Americká vláda ale svoje výroky nepodepřela vůbec žádným konkrétním důkazem. A právě to, přesně tohle je podle mého problém i Českého národního úřadu pro kybernetickou informační bezpečnost. To je ten úřad, který vystartoval do boje, to je český úřad, který vystartoval do boje proti společnosti Huawei a ZTE. I když ozval se Huawei v České republice, že ten je tady aktivní, ZTE příliš ne, ale to varování mířilo na obě dvě ty firmy, stejně jako v Americe. Rozumíte? Tady je někdo obviněný z nekalých praktik a nikdo neřekl, v čem ona rizika jsou. Jestli mě něco štve, tak je to přesně tohleto. A souhlasím s prezidentem Milošem Zemanem, že toho panáčkování a papouškování amerického stanoviska bez jakéhokoliv důkazu je, jak to říct, je prostě hloupé tohleto papouškování. Ostatně třeba
Německý spolkový úřad pro bezpečnost informační techniky řekl, že podrobil přístroje Huawei analýze a nenašel žádné známky toho, že by tahle ta firma prováděla prostřednictvím svých mobilních telefonů jakoukoliv špionáž. Uznávám, že je možné, že Huawei usoudilo, že je důležitější špehovat Česko než Německo, jo. Ale teda přiznávám se, že jsem tomu jako věřit moc nechci, jo. Že se mi tomu věřit nechce. Tady máme obrázek Andreje Babiše a špiona jako Huawei, který mu nějak čte mobilní telefon. Ale buďme spravedliví. Oni říkali, ten náš Národní úřad pro tu kybernetickou informační bezpečnost, že primárně jde o ty technologie na provozování těch sítí, nikoliv snad o ty mobilní telefony, ale nevím. No, já mám osobně spíš pocit, že tady chtěl být šéf Národního úřadu pro kybernetickou a informační bezpečnost Dušan Navrátil. Před Američany spíš trochu zahujara, než cokoliv jiného. Tady máme obrázek podobiznu toho pana ředitele, toho Národního úřadu pro kybernetickou informační bezpečnost, pana Navrátila, jaksi v koláži známého hujara. No, Marečku, podejte mi pero. A nesmírně hloupé na tom všem je, že premiér Andrej Babiš tomu šéfovi NÚKIBu, tak se říká tomu Národnímu úřadu pro kybernetickou informační bezpečnost, Andrej Babiš mu uvěřil. A já si myslím, že dodnes ředitel téhleté instituce vůbec nepobral, do jaké, jak bych to řekl slušně, do jaké brindy premiéra dostal. Tady máme koláž premiéra v brindě, no. Ten totiž opravdu 6 dní před Vánocemi ono varování veřejnosti před výrobky společnosti Huawei a ZTE zveřejnil. Co se dělo pak, všichni víte. Narychlo svolaná schůzka Andreje Babiše a čínského velvyslance u vánočního stromečku. Tady máme rozesmáté foto z té schůzky, nebo po té schůzce z oficiálního focení u vánočního stromečku, jak se oba dva culí a dělají, že je všechno v pořádku. No, ale v pořádku to nebylo, protože, jak víme, ta schůzka skončila ne úplně šťastným prohlášením čínského velvyslance, tady toho pána, na webu čínské ambasády. A když se minulý týden mluvil s prezidentem Milošem Zemanem, tak ten jako první řekl to, co jsme měli vidět už dříve. Totiž, že Čína se postavila za společnosti Huawei a ZTE. A to i přesto, že to Huawei i to ZTE jsou firmy soukromé a ne státní, jak se vám snaží některá média namluvit. A já si myslím, že je to tak správně. Stát a politici mají podporovat firmy, domácí firmy, nejen řečmi na pódiu a v televizi, ale i konkrétními činy. Hloupé je, že nás tahle ta klukovina toho Dušana Navrátila pravděpodobně bude stát dost peněz. Protože, jak tak znám Číňany, tak jako obchodníci nikdy nezapomínají. A získat jejich důvěru trvá roky, ale ztratit se dá hned. A mně celá tahle ta kauza přijde úplně jasnou ukázkou toho, jak to dopadá, když jsou státní úředníci spolitizovaní a ideologičtí. Bez jasných důkazů totiž nemáte právo nikdy nikoho obvinit. To se prostě ve slušné společnosti nedělá. A já chápu naštvání lidí z Huawei, protože proti takovému nařčení se prostě nemůžete bránit. Oni si o vás otřou podrážky a tváří se jako strašní bojovníci za spravedlnost. Tečka. Ale tohle to není spravedlnost. To je jen ukázka, že tu někdo nepochopil celou podstatu sporu mezi Spojenými státy a Čínou. Celou tuhletu jejich obchodní válku. A tady máme obrázek lodních kontejnerů, které prostě spolu válčí. Lodní kontejnery mimo jiné tak nějak symbolizují obchodní válku mezi Spojenými státy a Čínou. Ale to je ten starý pohled. Ten nový se bude pravděpodobně odehrávat na tom digitálním poli. Jak to mimo jiné vidíme teď. A víte, co mě na tom všem štve vlastně nejvíce? Že ten drahý pan Navrátil, ten šéf toho NÚKIBu, toho Národního úřadu pro kybernetickou informační bezpečnost, tady varuje před používáním těchto telefonů vládu a státní úřady. Ale na nás, obyčejní občany, se vybodne jak placatý kámen. Já jako chápu, že když něco doporučí Jarda Jágr, nesmí se to rozporovat. Tady máme obrázek Jardy Jágra s telefonem od Huawei. Víte, Jágr byl tváří reklamní kampaně této firmy. Ale pokud jsou ty telefony nebezpeční, tak by je neměl používat nikdo, ne? A mimo jiný ten pan Navrátil nám občanům měl jasně říci, co to znamená pro soukromé osoby, jestli se toho máme bát, jestli to máme kupovat, nekupovat, nebo co? Mlčí. A jak, tak mě teda vysvětlete mimo jiné, jak je možný, že ty telefony jsou tady povolený k prodeji,
že prošli českou homologací. Co to má jako bejt? Jsou snad úředníci důležitější než my ostatní? Přeci i my do telefonu říkáme důležité informace, ukládáme si důležitá data a tak dále. No uznejte, je to normální. A protože jsem vám na začátku slíbil i další pohled na telefony, tak pojďme na to. A ne na ty čínské. Na úvod téhleté části však musím říci, že zásadní problém je v tom, že s mobilním telefonem je to trochu jako s ohněm. Je to dobrý sluha, ale špatný pán. V současné době má tenhle ten přístroj 98% populace starších 6 let. Slyšíte dobře? 98% populace starších 6 let. A co víc, pokud se podíváme na počet vydaných SIM karet, tak zjistíme, že těch je tu dokonce aktivních daleko více, než kolik máme obyvatel. A tak není divu, že to v dnešní době vypadá v restauracích třeba takhle. Tady je obrázek lidí v restauraci. Oni už se nepovídají, mají všichni mobil. V dopravních prostředcích to vypadá zase takhle. Tyhle ty obrázky známe všichni z vlastní zkušenosti. To vám nemusím ukazovat a stahovat internetu. To se stává každému z nás každý den. Podle některých výzkumů může tento přístroj za necelou polovinu rozvodu. A já si tedy mezi námi myslím, že je to ve skutečnosti daleko, daleko, daleko víc. Pamatujete si, co jsem říkal na začátku? Mazat, mazat, mazat. No. Pojďme ale zpět k onomu bezpečnostnímu hledisku a té firmě Huawei. Celý problém spočívá v tom, že již dnes operátoři například prodávají třetím stranám data o pohybu mobilních telefonů, které jsou přihlášené do jejich sítě. I díky tomu má řada firm velmi přesné informace o pohybu obyvatel. A i když by se data od mobilních operátorů měla prodávat vždycky tak, aby se nikdo z kupujících nemohl dostat k žádnému konkrétnímu telefonnímu číslu, tak věřte dnes někomu, že to tak je. Že vaše číslo nikdo nezná, že s ním neobchodují. Když obchodují s daty o tom, jak se uživatelé pohybují. Nicméně, již dnes třeba univerzity jako České vysoké učení technické, Vysoká škola Báňská a tak dále ví, že za denními rutinami vyjíždí 80% populace. Zatímco sčítání lidí, bytů a domů deklaruje pouze 20%. A již dnes třeba analýzu pohybu obyvatel používají organizátoři festivalů, hudebních festivalů. Ti díky pohybu lidí s mobilem jsou pak schopni lépe umístěvat stánky s pivem, reklamními předměty nebo třeba záchody. Nefakt, to se takhle dělá. A tím to zdaleka nekončí. Pro banky je třeba zajímavé vědět, jak rychle odpovídáte na SMSky a maily. A víte proč? Protože právě tato vaše vlastnost o vás říká, jak moc jste spolehlivý a důvěryhodný. Stejně tak vám mohu říci, že pokud váš partner chodí do koupelny s mobilním telefonem a na stole ho zásadně obrací displejem dolů, tak byste měli zbystřit a být trochu podezřívavý, protože to jsou základní indikace toho, že je vám možná nevěrný, anebo si píše s někým, o kom nemáte vědět. A podle dostupných výzkumů jsou právě toto první indicie o tom, že s vaším vztahem není něco v pořádku. Hodně o vás také říká tapeta, kterou máte nastavenou na vašem displeji. Ta úvodní fotografie, pokud si ji nastavíte jinak než ten výrobce. Pokud tam máte totiž třeba svoji fotografii, tak to odkazuje na poněkud nezdravé sebevědomí. Pokud máte nějakou tu celebritu, tak to zase vypovídá o tom, jaké hodnoty vyznáváte. A já tam mám, to vidíte, Pražský hrad. Tak nevíte, co by to mohlo znamenat jako vomí osobnosti? No jo, no. No nic, jen tak koukám na hodinky. No vidíte, a zase chytrý hodinky. No, spojený s tím telefonem. No, tak jsme u toho. Tak pojďme ještě rychle na závěry oné tajné studie, o které jsem mluvil na začátku. Dodnes se totiž vášně diskutuje o tom, zda mají mobily vliv na vaše zdraví nebo nemají. Pamatujete si, jak se nedoporučovalo mít mobil u ucha, protože prý září a tak dále a poškozuje vám to mozek a spěje to k rakovině a tak dále. A já vám nabízím studii Amerického národního zdravotního ústavu, která stala rovných 25 milionů dolarů. To je zhruba 515 milionů korun. Takže o něčem asi vypovídat bude. A zajímavý je, že i když výsledky jsou podle mého názoru celkem jasný, tak většina médií si téhle studie nevšímá. Nejčastěji s odkazem, že prý probíhala na příliš malém vzorku a tak, to se prostě tak dělá. Dobře, může být, ale já si myslím, že máte právo vědět výsledky i téhleté studie. Vliv elektromagnetického záření
toho záření, které vydává mobilní telefon. Na živou tkáň zkoumali vědci na laboratorních potkanech a myších, volně se pohybujících ve speciálně vyrobených komorách. A dělali to 2 roky. Ta zvířátka byla vystavená záření vždy na 9 hodin denně. Tak, a jaký jsou výsledky? Na první pohled nijak zvlášť povzbudivý. U potkaních samců totiž vědci zaznamenali především zvýšené riziko zhoubného nádoru v pojivových tkáních okolo srdce. A v závislosti na pohlaví a druhu hlodavce pak zkoumali i zhoubné nádory mízních uzlin a lymfatické tkáně, či nádory prostaty, kůže, plic, jater, mozku. Patrná byla i nižší porodnost, objevila se i srdeční onemocnění či poškození DNA. Jo, jo. A já bych na závěr asi odcitoval Davida Carpentera z New Yorkské státní univerzity. Ten totiž sice považuje závěry studie za velmi důležité, ale i podle něj je potřeba podobné testy opakovat tak, abychom měli 100% jistotu, že jsou relevantní. A protože další studie právě probíhají, tak my máme dost času se k ním ještě vrátit. Co však nemáme? Bohužel. Je dost času na pokračování kauz Jaromíra Soukupa, protože již teď jsme na tom s časem jen tak tak. Takže rychle prosím tradiční rozloučení. Dobrou noc a lepší ráno. A jen tak mezi námi, klidně i bez budíku na telefonu Huawei.